Říkáš, že nemáš čas na učení češtiny? Kážeš, že tebe nemá čas učit i česku? Hm. Víš co? Znáš čo? To jsou jenom výmluvy a keci. Ty prosto i balečky. Čas se dá najít vždycky. Čas možná najít je zavždy. A neříkej, že ne. I nekažeš, že ní. Třeba na záchodě, například u toaleti. Jo, slyšíš dobře. <tějí> tak, ty neoslouchal všem. Klidně si mě vem sebou. Smělej <bude> mene s oboju. <tějí> vem si telefon, pust moje video, vyzme telefon, uvímkne moje video a klidně si uč i při té nejdůležitější potřebě dne. І вчитися навіть під час тої найважливішої справи дня. Чештіна – то є ласка. Чеська – це любов. А ласка – це завжди знайти час. А любов завжди знаходить час. Так си то ужий, тож насолодися тим. А напиш… K se obvykle učiš česky. I де ти зазвичай вчишся чеську?